Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z pirátského Pixel Piracy. Co to je? To je nějaká velká loď. To je nějaká hodně velká loď. To se mi líbí, tahle loď. Wow. Tu možná zabavíme. Akorát na nás střílej! Střílej na nás! Au! Na ně! Proč tam neseš tu kouli, Clemente? Ty jsi za sebe vražený útečník. Zahoj tu kouli! A... Finale, Clemente. Jo, on to hodil, on to fakt hodil, ten Clement. Masakr. Výborně, hoši, dokázali jsme to. Tak, teďka ale otázka. Co s touhle lodí? Proč to tady nejde, jako? Projít nahoru až. Proč to zastaví? Zlatá truhla. To je zajímavý. Co tam je všechno? Auto elixír. 100 zlaťáků. Ale tady tyhle zlaťáky ještě vezmeme. Tak. No, ty bláho. Ale běžte. Ještě už pryč, protože já nevím. Já nevím, mně se to líbí ta loď docela. Jako ne, že by se mi tahle nelíbila, ale zase, hele, máme tam jídlo, máme tam kanóny, máme tam spousta věcí, máme to vymazlený. Zas nepotřebujeme... Hele, kam jdeš? Proč to nabíjíš ty kanóny, ty vole, Clemente? No nic, hoši, jdeme. Počkej, nepřišel jsem od nikoho. Snad ne, dobrý. To snad ne. Nevím, je pěkná ta loď, je opravdu pěkná. Ale ne. Tak pojď, Clemente, rychle. Jesus. Dostali jsme spoustu věcí. Tak, dobrý. Můžeme dál. Vezmu tady dalšího piráta. Tak, bude potřeba... Potřebuji podívat na to, jak je na tom naše loď. To je jedna věc. Muset opravit. Máme opraváře samozřejmě. Tohle je zničený, tak to budeme muset pak v přístavišti znova postavit. Opravit loď. Tak... A tady ty parchanti, kolik mají života oni? 250, 240 a tak dále. Sakra. Clementa! Zasáhl. Akorát nevím, proč ten Clement chodí odsaď. Ježišmarja, zasáhli Kala. Hele, na ně! Sakra. Všem zaplatíme. Ježišmarja zase. Dělejte, pozabijte parchanty. Střílej tam dělovýma koulema. Za nás přímo. Jsme... Bojujeme teda proti přesile, ale jsme líp vycvičený a máme. A je dobrý, že levelujou i ti, co nebojujou. Kapitán to schytal docela, ale dobrý, má naštěstí to. Tu auru máme, takže se hnedka vyléčí. Budeme brát jenom ty knížečky.
ta... Ne, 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 zpátky, zpátky, vy nikam nejdete. Ježiš, kam jdete? Nahoru, zpátky. Tam knížka, není tam knížka. Takže na to dlabu. Kam jdeš ty? Hele. Zpět, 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 zpět. Co, jak je na tom naše loď? Opravte to, hoši, ať hlavně to neschytáme nějak pořádně. Tady, už čeká, jak vždycky oni přijdou z boje, vykaděj se hnedka na lodi. A už čeká, aby to mohl uklidit. Tak se mi to líbí. Tak, super. A world map. Jdeme na ostrov asi, protože budeme potřebovat tam opravit trošku tu loď. Vyměnit jednotlivý části té lodi, protože ta se zdá být jakože zničená. A asi možná ještě pár věcí dodělat. Splujeme strašně rychle, takže v těch pauzách, kdy člověk plachtí někam, pluje, tak toho moc neudělá. Ježíš, tady je zase lidi. Už to, už víc nemáš, co? No, nemáš. Ale oni jdou k nám, oni jdou k nám, připravte se hoši bojovat, připravte se bojovat. Pozor na ně, a kam jdeš, Kajku, bojuj. Kam jsi šel, ty jsi šel hrát karty, ty vole. Připravte se na výsadek na ostrově. Já vlastně oni bojují, já jsem blbý, teď já mám ty jsou v tréninku, tak mám sebou. Vlastně, tak oni bojují. Chudák krab to schytal asi nejvíc ze všech. Nejhůř. Zase, hele, maso z něj padlo. Hele, tribal hook. Ty pistole fakt asi dělají nejvíc, jako normálně. Nevím, myslím si, že... jsou fakt nejvíc hardcore. Vm to tady uklízí už. Vm tady dělá už pořádek. Ach jo. Tak, to on z toho opravíme. Třeba bychom mohli nějaký ty poškozený... Ne, už jsme na 100%. Al si tady hraje, jo, karty nebo co dělá. Všichni zpátky. Takže půjdeme dál, world map. Hele, Sunland. Jak to že? Počkej, jsme tam byli teďka. Co tam je? Tak jdem zpátky. Sunland. Co to bylo minulé? Já už si nepamatuju. To byly nějaký ty čínský piráti, ne? Nebo japonský piráti, nebo něco takovýho. Hele, jak jste na tom vůbec hoši, ty vás, s jídlem? Jo, tak... trošku mají hlad, tak jeste ty vole. Se potřebuji podívat, jestli... sakra. Ne, to je vlastně úplně stejná loď, jako jsou ty level 6. A jsou to fakt nějaký japonský, čínský... akorát jména teda, jako nemají moc asijský. Jo, nodači, no, jsou to Japonci, jo. Tady má teda čínskou čapku a tady má teda japonskou čapku. A kam to pálí? Sakra. Pojďte, 3 sekundy. Jdeme. Pojďte hoši, jdeme. A palubu. Ježíš, Adrian ještě žere u toho. Bubu, co to je za hlas pro babubu? To je masakr, tyhle jsme těžce přečíslení, zmasakrujte hoši, kdo to tady schytává? Jonas to schytává neuvěřitelně. Jonasy, vem si kokos, Jonasy. A ještě jeden, a ještě to tam, kdo to tam schytával? Cory to schytával, myslím, že ne? Tak ty si vem taky kokos. A kdo to ještě schytával? To je tak nějak dobrý zatím. Horké a Clement, ale ty mají ještě 60, tak to přežijou nějak. Zatlačili jsme do rohu tady!
nemají kam uprchnout. A vítězství je naše, jako vždy. Ale tři truhly tady jsou, tak to je trošku větší loď než tamta. Škoda, že nejdou zít ty dělový koule, no. Kapitáne, pojď, ale... Kapitáne, pojď. Počkej, on to bere? Nebere? Když to střelí, z toho něco spadne. Tak ne, to tam je dobrý. Protože tady z těch taky něco spadlo a zmizelo to, ne? Sakra. Ale všechno to nabereme. Ty bláho, máme zase... Ježiš, to bude zase tolik věcí, pro boha, budeme mít. Ne, ono to mizí možná po chvilce, aha. To je taky možný. Že jsem to jako... Ne, nemizí, beru to. Tak dobrý. Nevadí, hele, jdeme zpátky. Tady opravujou. Ježišmarja, to je zase zničený tohle. To totálně zničili teda. Stačí pár zásahů těma dělovýma koulema, je to zničený normálně. Ale tak dobře, tak kuchař. Cory Levenstein je kuchař. Cory, to je ship crew. No, Cory je ship crew, tak počkej. Tak jaký pak tady, no tak... Hele, ale jídlo je tady, tak proč to nikdo nežere? Dobře, to je jedna věc. Druhá věc. Tyhle vidláci nemají pruty, tak si vemte pruty. Ne, chtěl jsem exit. Ty jsi čistič, ty jsi... Jsi jaký prut. Tak, vy budete chytat ryby. Všem zaplatíme. Máme peněz, že si to můžeme dovolit. Dobře, světová mapa. Jo, pičkej, my jsme to ještě nepotopili. Pic z kozu do vazu, 963 zlata, no ty bláho. To je neuvěřitelný, no. Možná jsem si tu loď mohl nechat třeba, co? Tak, pojďme na ně. Vyčistíme to všechno tady, to vyčistíme pořádně, než se dostaneme na legendárního piráta. To bude masakr, no. Už bude náročnější, teďka si zatím jako můžu dovolit úplně v klidu, že jo? Jste viděli, že vlastně všechny ty level 6 dávám úplně bez problému, ten Sunland to byl level 8 a tam už jsem musel trošku některý vyléčit, ty v tréninku, že jo, samozřejmě, protože ty jsou nižší level, proto všechno děláme teda tohle z toho, aby ti piráti prostě měli, hele, ty vole, běžte pryč, protože budou střílet dělama a vy to schytáte. Já nemůžu vlastně teďka, ne, ship setup, já nemůžu dát jídlo, co? Oni mají zase scurvy všichni, já jsem chtěl dát ovoce nějaký. Hoši, pojďte sem. Jo, ono, jak je to zničený. Ne. Ne, já jsem vám to říkal, vykoukoti. Ty vole. Proč? Jak ty krty, ale nefunguje to ještě. Ne, počka. To jsou pruty, ty jsou drahý, hoši. Tak, takhle. Nemáme swimming? Swimming se tady neviděl. To asi odstranili už. A není ještě něco jinýho? Cooking máme, dobře, super. Cooking jsem potřeboval, to je fakt.
Cleaning, light steps, plinky, shipper. Ne. Taky mu dáme. Tak schválně, jestli to bude fungovat. Jo, funguje to. Jsou tady. Jsou mokrý, ale jsou tady. A... Ale už to zmizelo, ne? Jo, už máme poslední, sakra. Poslední. Na tyhle ty kratény jsem to vyplejtval. Ale pruty, že jo, tam jsou, no. Tady je masa... Sakra, někdo to tam schytává. Docela ošklivě. Klement, chudák. Klement to tam schytává. Hele, tady máš elixír a vem si krabí maso. A ještě... Ne, ještě to tady schytával Reinaldo. Tady máš malej elixír, krabí maso. Tak. Neskutečný masakr. Neskutečný masakr. Škoda, že to nejde nějak jako... No, nabít ty kanály. Ty vole, nemůžeš vzít ty dělový koule a vzít je k nám třeba na loď. Abys byl užitečný. Ne, on to tady bude nabíjet tady, prostě na téhle lodi. Tak. Počkej, nechtěl já jsem na tom ostrově opravit tu naši loď, no, chtěl co, asi... Zpět, hoši, a vy dva jste nebezpeční. Když bojujeme, tak asi, když budeme bojovat proti pirátům na lodi, tak je nebezpečný je tam mít. Ale přestaňte tam stát, co to je za nějaký bug divnej, že oni tam stojí. Hele, ty běž sem chytat ryby, nemůžeš jít tam chytat ryby. Samozřejmě Klement jako poslední. Tak, Plunder s Bohem 732, super. A jo, musíme nějaký ostrov teda. To vezmeme sem. Vezmeme to sem. Hele, tady jsou města, ty bláho, tady měst. To je super. No a pak, kde jsou všechny ty města, jak jsem to tam hledal, ty dva, tři díly, že jo. To jsou všechny tady ty města. Jak je to úplně divně vygenerovaný ta mapa. Musíme opravit loď. Udělat trochu pořádek. Ty jo, tady jsou nějací domorodci. Pojďte na ně, Joši. Jdeme na ně. Jdeme si říct, co je naše, nebo spíš, co by mělo být naše. Co je jejich, ale bude za chvilku naše. Kapitán vede útok, což není nikdy dobrý nápad. Na ně, palte! Kapitán to probíhá, vždycky každý ho picne trošku. A teď ho to odhodilo. Takovýhle chráci domorodci, to pro nás není žádná výzva. To pro nás rozhodně není žádná výzva, protože my jsme už sakra elitní jednotka tady místních pirátských vandalů a hrdlořezů. Doplníme morálky. Morálku doplníme a... Co tam ještě? Ale spír, ty vole, nepotřebuju. Tak. Mně přijde, že nějak moc nejedí, hoši, teda, abych pravdu řekl. Tak, jdeme to opravit. Bum, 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 bum. Ještě něco potřeba opravit, asi už něco. Tak, hurá. Loď je zase 100%. Teď jsem se chtěl podívat. Ti dva vidláci rybařej, takže to je OK. Ship setup, food. Tyjo, ryb máme jako fakt hodně. To je opravdu přesné množství, fakt hodně. A... Jo, vidíš, to já jsem to chtěl ale dát sem, co? Tak, to je měla být tréninková místnost, ale bude teda asi
tady bude teda jídelna dole úplně. Chinese, takže jsou to Číňani, už jsme na to přišli, akorát měli občas teda jako japonský ty. Ale nemám vidělový koule. Japonský helmy a tyhle ty věci. Do toho Swivelgunu by mě zajímalo, co tam jako patří do toho Swivelgunu. Nevím. Dáme to tam, bude to tam prostě. Bude to tam. A ještě jsem chtěl něco tady. Už jsem tady asi nic nechtěl, co? Tak to tady rovnou zakončíme, protože nemá cenu se pouštět do dalšího dobrodružství. Čas se akorát nachýlil. My se přibližujeme tady k legendárnímu pirátovi, legendárnímu nepříteli. Jsme zde, takže si to tady hezky ještě projedeme. Do města prozkoumáme, nakoupíme, prodáme. Porazíme ještě pár nepřátelských pirátů a vrhneme se na legendárního nepřítele. A dvě, tři epizody možná. Uvidíme, jak nám to půjde. Každopádně, tohle je pro tentokrát vše. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Nezapomeňte dát like a pokud se vám extra líbilo, tak i odběr. A my se uvidíme příště. Tak čau.